Krásný den, vážení přátelé, hlásím se opět s transformační výzvou, tentokrát na březen. A transformační výzva zní důvěřuj ve zdroj, neboli obnov svoji důvěru ve zdroj. A co to znamená? Věřte, budujte si důvěru ve vesmír, že takzvaně všechno dobře dopadne, že je o vás postaráno a že je všechno v pořádku. Jak toho ale dosáhnout? Lze to tak, že prozkoumáte důvody, proč jste vlastně přestali důvěřovat ve zdroj a začnete zkoumat vlastně ty svoje traumata nebo ty strachy, které vás od té důvěry ve zdroj, ve vesmír, v univerzum, v ducha odrazují. Takže prozkoumejte tyto vaše důvody, rozpusťte je a začněte opět důvěřovat ve zdroj.